Joy Family vám přináší příběhy ze života. Nechám si zkazit si na tady tohle s tou šílenou ženskou, která má na prvním místě akorát prachy. Sousedské spory, rozvody. Vy jsi mu věnovala místo, aby slítala někde po kadeřnicích. Prosím tě, já se o něj starám tak, jak mám, na rozdíl od tebe, to je že? Vidět. Soudní síť od pondělí do pátku v 16 hodin na Joy Family.